Do fasády Národního muzea v Praze jsou vepsána jména mužů, kteří vytvářeli historii naší země. Připomeňme si jejich osudy. Mateří Douško, vlasti naší milé, vyprosté naše pověsti. Natrhal jsem tě na dávné mohyle, komu mám tebe přinésti? Ve skrovnou já tě kytici zavážu, ozdobně stužkou ovinu. Do šírých zemí cestu ti ukážu, kde příbuznou máš rodinu. Kdo by neznal Karla Jaromíra Erbena a jeho kytici? Tato sbírka básní je plodem mladistvé tvorby, jak ji sám nazval. Erben, nejsplnilejší z českých básníků, jak ho označil František Xaver Šalda, žije v našem povědomí jako básník a pohádkář. Neméně významná a daleko rozsáhlejší však byla jeho činnost vědecká a badatelská, především v oboru historie a národopisu. V oboru básnické tvorby je jedním z prvních zástupců obrozeneckého romantismu. Ve svých básních i pohádkách přibližoval mýtické spojení přírody a člověka, jak je obsahovala lidová slovesnost. Miletín v Podkrkonoší. Tady se v roce 1811 Karel Jaromír Erben narodil. Pocházel z řemeslnické rodiny. Jeho otec byl švec, sadař a písmák. Po gymnáziu v Hradci Králové Erben vystudoval právnickou fakultu v Praze a přitom se živil kondicemi a výukou hudby. Již v této době se seznámil s Františkem Palackým. Ten pak ovlivňoval jeho práci po celý život. Po ukončení univerzity roku 1837 vykonával Karel Jaromír bezplatně soudní praxi, ale roku 1843 vystoupil ze státní služby a začal se věnovat historii národopisu a literatuře. Mladý Erben jezdíval také o prázdninách hrát ochotnické divadlo do Žebráka. Tam se seznámil se svou pozdější manželkou Betinou Mečířovou. Na Palackého doporučení byl pověřen českými stavy, aby v mimopražských archívech sbíral materiál k historii šlechtických rodů. Toho využil i k vlastní rozsáhlé sběratelské činnosti. Sbíral písně, pohádky, zvyky, obyčeje i pořekadla z celých Čech. A mnohé z toho, co takto získal, vložil potom do svých děl. Jednou potkalo se štěstí s rozumem na nějaké lávce. Vyhni se mi, řeklo štěstí. Rozum byl tehdáž ještě neskušený, nevěděl, kdo komu se má vyhýbat. I řekl, proč já bych se ti vyhýbal, nejsi ty lepší mne. Lepší je ten, odpovědělo štěstí, kdo více dokáže. Roku 1846 byl Erben jmenován asistentem a následně sekretářem vlasteneckého muzea. Stal se také členem Královské české společnosti nauk. Byl stoupencem politických zásad Františka Palackého a v bouřlivých letech revoluce 1848 až 49 veřejně působil v jejich duchu. Byl také zvolen do Národního výboru a dostal na starost dohled nad městským archivem a knihovnou. Účastnil se příprav Slovanského sjezdu. Jeho účastníkem se však nestal, protože byl vybrán členem deputace na chorvatský sjezd v Záhřebu. V Praze mezitím vypukly svatodušní bouře.
Došlo ke střetům povstalců s vojskem, stavěly se barikády, padaly první výstřely. Proti vindiškrécovým granátníkům a dělostřelcům však neměli špatně vyzbrojení měšťané a studenti nejmenší šance. Do Prahy se Erben stačil vrátit až po potlačení revoluce a od té doby se už veřejného života neúčastnil. Karel Jaromír Erben nebyl typem muže, který by vystupoval jako politik. Veřejného života se od nějaké doby stranil, jak už jsme slyšeli, a nevystupoval ani jako horlivý proklamátor nějaké formy vlastenectví. Svou nezměrnou pílí a pracovitostí však pro národ vykonal tolik jako málo kdo jiný. V roku 1851 vyhrál Erben konkurs na místo pražského městského archiváře a tak získal vůbec poprvé zaměstnání, které ho existenčně zajistilo. Po smrti své první manželky se oženil podruhé s Žofí Mastnou z Lomnice nad Popelkou a od roku 1864 pracoval jako vysoký úředník pražského magistrátu. Spolu s časově náročným archivářským povoláním se Erben zabýval vědeckou prací. Byl členem literárních porod. A přispíval do naší první encyklopedie Riegerova slovníku naučného. Bylo to především v oborech slavistika, gramatika, historie, germánská a hlavně slovanská mytologie a bájesloví. Kromě historie se Erben výrazně podílel na vytvoření české právnické terminologie. Spolu překládal řád obecní, soudní a řád konkurzní. Ze svých skromných prostředků podporoval jako jeden z mála Boženu Němcovou. Tři sbírky písní národních v Čechách jsou výsledkem jeho celoživotního úsilí. Později byly pod názvem Prostonárodní české písně a říkadla rozšířené, doplněné o vysvětlující a odborné komentáře a navíc tematicky rozčleněné. Vytvořil také antologii 100 prostonárodních pohádek a pověstí slovanských v nářečích původních. Jeho sbírky byly průběhem času mnohokrát vydávány. Svou záslužnou prací se Erben zařadil ke stejně významným počinům Františka Ladislava Čelakovského a Boženy Němcové. Avšak v jeho díle najdeme i mnohé další tituly. S jeho zaníceným sběratelstvím souvisela i jeho činnost literární, ať již básnická, sbírka Kytice, anebo prozaická, české pohádky. Neméně významná a bohatá je však i jeho činnost vydavatelská. Zveřejňoval díla starší české literatury, jako například Tomáše Štítného ze Štítného, Jana Husa nebo Jana Amose Komenského. Zapsal se však i jako významný překladatel takových literárních děl, jako byl Nestorův letopis ruský anebo Slovo o pluku Igorově. Uplatnil se i při revizi tehdejších překladů Shakespearea. Erben patří vedle Josefa Dobravského a Pavla Josefa Šafaříka k předním představitelům evropské slavistiky a také k zakladatelům etnografie a folkloristiky. Soudil, že věčným zákonům světa musí odpovídat vnitřní kázeň a svědomitost člověka. Jisté a pevné jsou osudu kroky, co má se státi, stane se. A co den jeden v své pochová toky,
druhý zas na svět vynese. Byl spoluzakladatelem Hlaholu a také Umělecké besedy. V policejním režimu 50. let se Erben, zavalený prací, trápený nemocemi a starostmi o rodinu, stranil společenského života. Byl přesvědčen, že kdo si chce v takových poměrech zachovat čistý štít, musí se sám v sobě zavříti, nikam nechoditi, nikomu nevěřiti. Roku 1867 se účastnil moskevské výstavy a byl dán pod policejní dohled. V příštím roce ještě podnikl studijní cestu do Pasova, Lužice a Řezna. Roku 1870 onemocněl Erben žloutenkou a dostal akutní zánět jater. Zemřel hodinu po půlnoci 21. listopadu. Svůj majetek odkázal všem rovným dílem, ale paní Žofie se svého podílu vzdala ve prospěch svých nevlastních dcer. 3 dny po smrti byl Karel Jaromír Erben zvolen čestným členem Jihoslovanské akademie věd a umění v Záhřebu. Řeka si hledá konce svého v moři, plamen se k nebi temení. Co země stvoří, sama zase zboří, avšak nic nejde v zmaření.